Po. Jeden. Já tam vidím kolo. Tam se bude na jídle. Pod náma je Gmunden. Ty vole, to je strašný. A už pičíme. Krásný. Vychutnej si to. Já jsem podělaný strachy. Je to krásný. Podívejte se na tu krásu. Tak uvidíme. Jdeme se spojku, dívej, na to má ně spojka, dívej. Za chvilku vidíme jezero. Jo, to je fofe. Ani nevíš, že jsme to přejeli, tyjo. Ne. Teď pojedeme přes tou a to hůbne. Takhle to je nízko. Teď se přehoupneme přes sloup a uvidíme jezero. Nádherný. Nechoď moc. Tam je ten ort, já vidím zámek ort. Jo. Pojď se podívat. Tam jde. Ten je krásný. Tak, jak se jmenuje to jezero? Je to překrásné. Vidíš? Ten ort tamhle? To tam si zajedem. My tam zajedem, no. To máme kousek za tou odbočkou k nám, tyvo. Víš to? Podívejte na to, překrásný. No ten je na... To se jde podle vody. Naštelují tu trasu. Tamhle my vyjíždíme. Jedem rovně. Ale no, ještě tamhle je přístaviště. Teď máme tyvo. Město jako na dlaní. Nemůžu to zavřít tohle? Nemůžu. Nemáte. Teď se dívej. Já to je výška, podívej se na tu výšku. Ty vole, ten jíraz tam bojím. To je výška. Ty vole, 50 metrů, pod, 100 metrů, pod, my jsme tak 100 metrů. Já myslím, že my jsme tak. Já jsem posraný strachy. Tohle viděl ten průvodčík Liberty, když poprvé pan. Už to ne, už o tom nemluvím. Ty vole, ten pevný bude půlka. Hele, hele, Alpy, vidíš je? Dej to překrásně. Natáče tu proti kabinku natáče, dívej, dívej. Ne, proti kabinku, už jedu. Ty vole, teprve teďka jsme v půlce, ty vole. Ne, ne, už se sjíždíme dolů. No, tahle kabinka, když k nám přijede, tak jsme v půlce, teprve. Jo. No, teprve. Jsou dvě, že jo? Tam jede, je tak skoro nikdo. Ty vole, málo. My máme štěstí, ale. Juj, to je poprv. Tak, a ještě to vezmu jen z druhé strany. Oni nás nevidějí, oni jsou za tmavým sklem. Takovýhle vidělák nahoru. Ty vole, to je jáma. A jezero jak na dlaní, zámek Ort. A my? Tam jdem na kafe. A my tam. A odtělák jdem na kafe. Teď nás zastaví a budem tady stát. No já jsem tady jdel po té cestě, tady jdel po té druhé, vidíš? Končí. Tam už je základ svěznu.